Finále Evropské ligy a pravděpodobně poslední rozebráno týhle sezóny. V dnešním videu si klasicky zhrneme vše, co se během utkání stalo, vybereme si hvězdu, objev i zklamání zápasu, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne i když tentokrát pouze z tohohle jednoho finálového zápasu. Já jsem Prážá a vítám vás u nového videa na Fotbalné tradičně TV. Jinak na finále Ligy mistrů nebudu doma, v sobotu totiž budu ve Frýdku místku, máme tam fotbalový zápas mezi youtubery Česko proti Slovensku, ve kterém budu samozřejmě hrát. No a zápas sice budu sledovat, respektive finálový zápas budu sledovat, ale domů se dostanu až někdy v pondělí, možná až v úterý, takže rozebráno 100% dělat nebudu, ale můžete zkusit přemluvit Vilka, aby udělal rozbor z tohohle finále a udělal rozebráno jednou i on, takže hoďte do komentářů hashtag Vilko rozebráno a když jich tady bude fakt hodně, tak třeba Velko udělá i rozebráno přímo z té ligy mistrů, jo, to je spíš otázka na něj, já nevím, byl bych rád, ale uvidíme, uvidíme, co vám odepíše on, nebo co vám řekne ve videu on. Hráčem kola byl pro mě útočník Chelsea Olivier Giroud, co zasloužil toho možná i jeden hazard, ale já preferuji Oliho částečně kvůli tomu, že střel úvodní gol, který byl zlomový, ale zároveň chytře vybojoval penaltu pro výše zmíněného hazarda a následně mu druhý gol nádhernou asistenci ještě připravil. Si. Zkrátka ze strany Girouda naprosto komplexní výkon, za který si určitě zaslouží pochvalu a vzhledem k tomu, že Chelsea v příští sezóně nebude moc nakupovat, tak si hlasitě říká o pozici útočníka číslo jedna. Objevem kola se stal talentovaný mladíček Joe Willock, ofenzivní univerzál, který nejčastěji nastupuje uprostřed hřiště, ale zahrá dokáže také z křídla a respektive na obou křídlech. No a na rozdíl od polomrtvého Ezila dokázal hru oživit, a trochu i rozhýbat. Dokonce se dostal do dvou golových šancí, ale těsně minul. V 19 letech ale působivý výkon a určitě zajímavý příslip do příští sezóny. Neočekávám sice, že by měl hrát v základu, ale jako hráč do rotace to může být velice zajímavá možnost, jak rozšířit varianty, který Emery může použít uprostřed hřiště, kde arzenálu citelně schází kreativita. Talentovaný angličan by mohl poskytnout částečně řešený navíc, a je tady pořád ten velký potenciál do budoucna, takže to, že mu teďka budou dávat šance, tak se Arsenálu odmění, dejme tomu za pár let, ale teoreticky, proč by nemohl vystřelit podobně jako Rashford, Ali a další hráči a být přínosem už během příští sezóny? Uvidíme, jestli dostane od Emeryho šanci. Zklamání kola tady ale asi není o čem příliš přemýšlet. Na jednu stranu to bude vypadat, že chci zase Izila kritizovat, ale ať se nám nikdo nezlobí, tak jeho výkony jsou naprosto tragické. Znovu nepřevedl nic, ale že absolutně vůbec nic. Hře Arsenal nepřispěl doslova, ale doslova ničím. Minimální přínos do ofenzívy a vůbec žádný přibránění. Jeho laxní přístup dovolil více času a prostoru s míčem na noze pro Georgina, který dirigoval hru Chelsea. Respektive čím dříve se ho Arzenál zbaví, tím líp. Jediný pro problém je, že si jeho platem ho nikdo jiný než Číňani asi chtít nebude. Samotné utkání nemělo jasného favorita, ale více vyhrát potřeboval určitě Arsenal, pro který by to znamenalo kvalifikaci do ligy mistrů. Na utkání bohužel vůbec neodcestoval Mikitarian kvůli politickým problémům, který už jsme řešili v rozebránu nebo rozkecánu, takže to tady nechci úplně nějak extrémně rozebírat, ale Jenom připomínám, že Miki vůbec neodcestoval s týmem do baku. Vůbec tam prostě neletěl. Gunners do utkání nastoupili se třemi stopery, dvěma defenzivními záložníky a Ezelem před nimi jako kreativní tvůrce s tím, že v útoku se pohybovala útočná dvojice Auba Lakazet. Ze strany Arsenálu asi nic speciálního, od Emeryho známe, že používá různé formace a tentokrát zvolil tu na tři stopery. Chozin naopak stále využívá formaci 4-3-3, od které Sary neuhýbá. Jinak tomu nebylo ani ve finále, pouze s tím rozdílem, že kvůli zranění chyběla dvojice Loftus Odoj. Střed hřiště teda zaplnila defenzivní trojice Giorgino Kovačič Kante, no a v útoku dostal před Viljenem přednost Pedro. Utkání bylo od začátku vyrovnaný a přestože Chelsea více držela míč, tak to byl arzenál, kdo se dostával nebo měl více náznaků šancí. Nejblíže gólu byl v prvním poločase Šaka, který napřáhl z velké dálky slabší pravačkou a jeho střela se otřela o břevno. Neskutečná raketa, navíc jeho slabší nohou. První velkou šanci zápasu měl ale Žirůd, jenže Čech jeho střelu na zadní tyč reflexivním zákrokem dokázal vytáhnout mezi tři tyče. První poločas nám toho teda příliš nenabídl, ale z mýho pohledu se měla kopat ještě penálta po faulu na Lakazeta. Byl to sice na první pohled minimální kontakt, ale v takové rychlosti vás to zkrátka rozhodí a z mýho pohledu je zklamání, že to minimálně video rozhodčí neskomal, respektive že to prostě neviděl a nevrátil se k tomu. Když už na hřišti máme to video, tak by podobné věci podle mě neměly uniknout a pískaly se penalty po videu za mnohem nesmyslnější věci. Takže myslím si, že z tohohle pohledu ta penaltata zkrátka ta měla být a hodně to ovlivnilo průběh celého zápasu, protože v momentě, kdyby Arsenal dal první gol, tak ten zápas mohl vypadat úplně, ale úplně jinak. Jo, ale je to tak, jak to je. Penalta se neodpískala a jestli první poločas byl chudý, jak na góly, tak na gólové šance, tak všechno se změnilo na začátku druhého poločasu. Emerson našel přesným centrem Žirůda, který rybičkou míč uklidil k přední tyči a nedal Čechovi žádnou šanci. Důležitý moment přišel v 60. minutě, kdy Nals vyvezl míč, ale uprostřed hřiště ho v souboji s Georginem ztratil a ještě se pokusil teda celou situaci nasimulovat faulem, nebo respektive pokusil se nasimulovat pát, aby rozhodčí odpískal faul, což se mu nepovedlo a následně se Chelsea dostala do protiútoku, Hazard našel Pedra a ten zvýšil na 2-0. O pár minut později Niles fauloval ve vábně Žiruda, na Češ správně nařídil pokutový kop. Hazard penal tu bezpečně proměnil a zvýšil na 3-0. Mimochodem pro Hazarda to byl první gol v letošní sezóně Evropské ligy. Arsenal ještě dokázal snížit díky fantastické střele Ivobyho, na kterou Kepa neměl absolutně žádnou šanci. Navíc Arsenalu dodal trošku šp, nebo špetku naděje, že se utkání ještě můžou pokusit otočit. Respektive stačili by dva góly, šlo by se do prodloužení penalty, nikdy nevíte, nebo vlastně, co by se tam vlastně mohlo stát? nikdy nevíte. Už se v letošní třeba lize mistrů stalo tolik obratů, že já už jsem trošku začínal věřit po tom golu Ivobyho, že se to třeba do toho prodloužení ještě dostane. Jenže přišla další ztráta na vlastní polovině hřiště, tentokrát v podobě Auby a Chelsea se řítila do dalšího smrtícího protiútoku. Hazard se narazil s Žirudem a přesným zakončením zvýšil na no 4-1. Tímhle golem už totálně pohřbil šance Arsenalu na nějaký obrat. Prostě tři goly byly až moc. A Arsenal sice měl ještě nějaký další šance, konkrétně talentovaný mladík Vilok, ale na finálním výsledku už si nic a Chelsea teda vyhrála 4-1, stala se mistrem letošního ročníku Evropské ligy, což znamená, že Arsenal bude třetí rok v řadě bez ligy mistrů. Chelsea už měla milionářskou soutěž jistou, ale získali trofej navíc. Mimochodem pro Sarýho se jedná o vůbec první trofej v kariéře manažera. Z Neapolí sice předváděl krásný fotbal a měl i dobrý výsledky, ale žádnou velkou trofej nezískal. Nebo respektive žádnou trofej nezískal. V Chelsea teda hned v první sezóně má jistě jeden pohár. Není to sice liga, není to liga mistrů, že to nejsou ty dvě nejvyšší trofeje, ale i Evropská liga se určitě počítá. Zároveň Eden Hazard v pozápasovém rozhovoru prohlásil, že chce novou výzvu a tohle byl jeho poslední zápas v dresu Blues. Samozřejmě, jak i on sám řekl, všechno se může změnit ve fotbale, nikdy nevíte, ale pokud se kluby dohodnou, tak on má zájem odejít. Jo. Více vám to přiblíží velko v pátečním videu o přestupech, ale nahlas se mluví o Real Madrid, tak uvidíme, jestli nakonec skončí v Madridu a půjde do tepla. OK, tým týdne dneska projedeme trochu víc v rychlosti, protože bylo to jenom z toho jednoho zápasu, ale chci se k tomu aspoň takhle ve zkratce vrátit. Brankářem pro mě byl Petr Čech, sice čtyřikrát inkasoval, ale nevít jeho zákroků mohl být gólový rozdíl mnohem větší. Celkem si připsal čtyři úspěšní zákroky a například zákrok proti střele viliena nebo Žiruda, tak ty stály opravdu za to. Konec kariéry si sice Péťa představoval určitě jinak, ale po individuální stránce minimálně z mýho pohledu nesklamal takže aspoň tímhle stylem mu chci vyjádřit podporu za úžasnou kariéru a věřím, že ještě bude mít rozlučkový zápas, i když oficiální rozlučka už byla tohle. Na prvýho beka jsem zvolil Aspyho, ve nebyla tam příliš velká konkurence a Niles udělal několik chyb, takže zde nebylo na výběr. První stoper bude Sokratis, jeden z mála hráčů Arsenálu v tomhle zápase a zároveň i v téhle sestavě, ale jako jediný defenzivní hráč Gunners dokázal odehrát slušný zápas, několikrát své spoluhráče zachraňoval a v neposlední řadě šest vítězných hlavičkových soubojů, tři úspěšné obrané zákroky. Je to jeho vizitka, a přestože Arsenal Inkasoval 4krát, tak převedl dobrý výkon. Kolegu prostřed hřiště mu bude dělat David Lewis, který sice tolik práce neměl, ale znovu ukázal, jak moc je důležitý při zakládání útoků. Levého beka Emerson, který si připsal klíčovou asistenci u prvního golu Žiruda, když ho našel přesným centrem a pomohl Chelsea k otevření účtu zápasu. Defenzivní záložník bude samozřejmě Jorginho, který diktoval tempo celého zápasu a v posledním utkání se ho proč sa po něm Sary tolik toužil. Vedle ní se vybral Kováčiček, který byl na své poměry nadměrně ofenzivní zakončení nebo finální přehrávku přihrávku od něj samozřejmě čekat nemůžeme, ale svými individuálními průniky dělal zmatek v záloze Arználu která si s ním nevěděla rady. Jako třetího záložníka jsem vybral je Šaku, jehož výkon se mi je jako jeden z mála hráčů Arsenalu líbil. Zároveň výkon Kanteho byl spíše podprůměrný, protože na tuhle pozici zkrátka nepatří a Arsenalu chybí kreativita, takže Šaka je z tohohle pohledu důležitý. Pravé křídlo zaujme Pedro, který po asistenci Hazarda zvýšil na 2-0 a pomohl tak uklidnit své spoluhráče. Na levém křídle samozřejmě nesmí chybět Eden Hazard, který se golově prosadil dokonce dvakrát a ještě si připsal asistenci na výše zmíněný Pedra. Byl tedy horkým kandidátem na hráčem finále Evropské ligy, ale tohle ocenění jsem nakonec dal Žirudovi, který zaujmul pozici na hrotu útoku. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a buď nám odběr taky na gaming účet, protože tam streamujeme manažera a prostě je to tam taky fajn. Ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.